myslím, že to je hudební divadlo, které mělo za cíl demitizovat Václava Havla, pobavit se a vyjádřit to hudbou a takovou nadsázkou. Bez Miloše by nebylo Václava, čili ten jeho strýc je vlastně klíč k té hře a je to o jejich vztahu, je to vlastně o dějinách Československa, České republiky samozřejmě a je to taky o nás. To možná, teda věřím tomu, může být trochu britský, protože je to prostě takové, jako, taková konverzační záležitost, aby teda ty dialogy byly prostě břitký a prostě musí to jako běžet. Tím, že právě je to ta 120. plus nějaká repríza, tak řekl bych, že prvních 15 minut je prostě takových zahřívacích a potom vlastně sami jako jsme překvapeni, teda zatím to musím zaklepat vždycky příjemně, jako jak to prostě se vyvine.